Ahoj všichni, máme tady další video a dneska se budeme bavit o Lindsay Lohan. Gruel. Gruel. Já jsem pár měsíců zpátky natáčela video o Amandě Bynes a spousta z vás mi pod něj psalo, že bych mohla zpracovat i Lindsay a ten den je teda dneska tady. Lindsay je americká herečka a zpěvačka, která se asi nejvíc proslavila svojí dvojrolí ve filmu Pas na rodiče, mám pocit, že aspoň u nás to tak je. A teda taky svýma trablema s návykovýma látkama, takže dneska se podíváme na její život od úplného začátku přes všechny úspěchy a eskapády až do teďka. Pokud se vám video bude líbit, tak budu moc ráda za like a odběr a rovnou se na to vrhneme. Gruel. Gruel. Lindsay se narodila 2. července 1986 v Bronxu v New Yorku, ale teda velkou část jeho dětství strávila na Long Island. Je nejstarším ze 4 dětí Deany a Michaela Lohana a má teda mladší sestru Elainu a 2 mladší bratry Michaela Juniora a Dakotu. Lindsayny rodiče se vzali asi rok před narozením svojí nejstarší dcery, ale jejich vztah rozhodně nebyl moc spokojný, klidnej, poprvé se rozešli, když Lindsay byly jenom 3 roky. Pak se ale dali zase dohromady. V průběhu jejich vztahu ale měli spoustu konfliktů a Lindsay jako nejstarší dítě dost často stála mezi nima dvěma nebo třeba pomáhala taky s péčí o své mladší sourozence a v tomto ohledu prostě byla tak trošku nucená o hodně rychle dospět. I tak ale o své rodině mluvila hezky v různých intervích, kdy se jí na ně ptali. Nobody's perfect. You know, I love my parents. Mm-hmm. And I'm not going to say that it hasn't, you know, certain situations I would have preferred to have been handled differently. Po druhý se potom její rodiče rozešli v roce 2005, to už se ale teda slepit nepodařilo a v roce 2007 se rozvedli. Celá rodina Lohanů, takže i Deana, se několikrát objevili v televizi, buď s nějakou jako malou nebo mini rolí ve filmu, kde Lindsay hrála, nebo potom nějaký z reality shows. V roce 2019 se třeba Deana objevila v druhý řadě Celebrity Big Brother, kde teda odhalila, že má vztah na dálku nějakým pánem, ten pán zůstal dost dlouho v anonymitě, ale ten vztah spolu teda udržovali nějakých 5 let, na to, že se nikdy neviděli, dokonce třeba ani jako ne přes FaceTime, tak to je podle mě hodně, oni teda říkali, že si jako volali prej každý den, ale prostě nikdy to nebylo i s videem. Ale teda Deana řekla, že třeba mluvila i s jeho mamkou, ale prostě celý ten vztah jakože probíhal virtuálně. Nakonec se zjistilo, že jejím panem tajemným je v té době 53 letý Jess Nadler, bydlel v Tyburnu v Kalifornii. Pár dokonce v roce 2020 oznámil zasnoubení, i třeba Deanin bývalý manžel Michael řekl, že je to jako opravdu milej chlap a má dobrý srdce. Jakože já reálně doufám, že se předtím viděli, doufám, že ty zásnuby taky nebyly přes telefon, protože já vám jako něco řeknu. O naší generaci a o dalších mladších generacích se pořád tvrdí, jak jsme jako závislí na telefonech a nevnímáme reálný svět, blablabla podobné věci. Ale tady vidíme, že to prostě začalo už mnohem dřív. Jess a Deana se teda ale nakonec nikdy nevzali, po nějaký době se rozešli, možná protože se třeba poprvé viděli naživo a zjistili, že vlastně se nemají až tolik co říct, nevím, tohle už jsou čistě jenom jako moje spekulace. Lindsayin otec Michael byl před narozením své dcery obchodník na Wall Street, po svém otci taky zdědil obchod s těstovinama a když se teda jeho dcera potom stala slavnou, tak byl spíš známý jako právě otec filmové hvězdy. Taky se objevil nějaký reality shows, jako třeba The Real Housewives of Atlanta, to bylo v roce 2009. Několikrát se ale taky objevil na titulních stránkách novin kvůli svým právním problémům. To začalo už v 80. letech, kdy teda začaly ty jeho problémy, v té době se ještě na žádných titulních stránkách novin neobjevoval. Každopádně v 80. letech čelil vězení kvůli akciovému podvodu. Nakonec toho teda vyváznul, ale měl taky problémy třeba s alkoholem a kvůli tomu částečně kvůli rozhodovým peripetím, který se prostě táhly ty 2 roky, se dost s Lindsay odcizili. V roce 2007 potom Lindsay přiznala, že s ním přerušila kontakt, jakože úplně, protože prostě jeho chování je pro ní absolutně nepředvídatelný a těžko se jí s ním potom vyrovnává. V roce 2010 se Michael zasnoubil s reportérkou Kate Major a v roce 2014 se i vzali. Měli spolu 2 syny, Landona a Logana, ale teda jejich manželství
manželství trvalo jenom 4 roky. A v roce 2008 Kate potom požádala o rozvod. Ono tam v tu dobu hrálo roli i nějaký jako zatčení za domácí násilí. A tady to teda ještě mělo takovou dohru v roce 2020, kdy byl Michael zatčený a obviněný z údajného dušení a obtěžování svojí už teda v té době bývalý ženy Kate. Ale tady ty obvinění teda byly později stažený a od června loňského roku by Michael měl bydlet kousek od Houstonu v Texasu. Někdy na jaře tady toho roku Lindsay řekla, že teda s oběma svýma rodičema má v současné době dobrý vztah a celá rodina se dokonce v dubnu sešla, což bylo teda poprvé po minimálně 7 letech, co se tady to stalo. Co se Lindsayných sourozenců týká, tak všichni spolu mají dost blízký vztah a podporují se. Všichni opět objevili v nějakých jako Lindsayných filmech. Všichni stejně jako Lindsay začali v dětství s modelingem, a to v agentuře Ford Models. Michael Junior ale třeba zjistil, že teda život na obrazovkách není úplně pro něj a místo toho s Lindsay rozjeli aplikaci WigMe, která vlastně těm svým uživatelům umožní nakupovat svoje šatníky podle toho, co teďka nosí celebrity. Je to něco na ten způsob, jako byste prostě všechny takový ty instagramové účty, jako třeba Kim Kardashian Closet, Zendaya Closet a to dali do jedné aplikace. Elaina je potom hlavně teda modelka, pracuje i pro agenturu Next Models a teďka nedávno se teda ještě s Dakotou zúčastnila přehlídky na New York Fashion Week. Kromě toho teda taky zkoušela hraní a objevila se v pár vedlejších rolích ve filmech s Lindsay. A taky teda zpívá, třeba se podílela na filmu Falling for Christmas, kde teda Lindsay právě hrála hlavní roli. Elaina tam měla takovou jako malou vedlejší roli plus složila dvě skladby do soundtracku a v roce 2006 dokonce vydala i svoje album. Nejmladší ze sourozenců je Dakota, ten stejně jako jeho starší bratr se spíš tak jako vyhýbá kamerám a zrakům veřejnosti. K herectví nebo showbiznesu jako takovýmu moc nepřilnul. Za to ale se našel jako model a je velmi úspěšný. Měl třeba smlouvu s IMG Models, teďka je pod One Management a jak už jsem právě zmínila, tak šel přehlídku na posledním New Yorkském Fashion Weeku. Cruel. Cruel. Tím jsme se teda představili Lindsayinu rodinu a teďka už se vrhneme na její kariéru. Stejně jako zbytek jejich sourozenců i Lindsay začala svoji kariéru u Ford Models a musím teda uznat, že se jí dařilo. Dělala kampaně třeba pro Calvin Klein Kids, Abercrombie & Fitch, celkem se objevila i ve víc než 60 televizních reklamách, včetně třeba těch pro Pizza Hut nebo Wendy's. A když jí bylo 10, tak přišel její debut v televizním pořadu, hrála Alexandru v takový soap opeře, jmenovalo se to Another World. Tam byla přibližně rok, než dostala roli u Disney filmu. To bylo právě The Parent Trap v roce 1998. Je to remake filmu z roku 1961. Lindsay hrála roli dvojča, který jsou jako miminka prostě rozdělený, protože se jich rodiče rozejdou a oni se pak náhodou potkají na dětském táboře. Prohoděj se a snaží se svoje rodiče dát zase dohromady. Já myslím, že ten film jste stejně ve většině viděli. Já ho úplně milovala, ale jakože reálně víte, jaká rána pro mě byla, že Lindsay nemá dvojče a obě role hraje ta jedna samá holka. Tenhle film vydělal nějakých 92 milionů dolarů a Lindsay dostala velmi dobrý kritiky a dokonce za ten film vyhrála i Young Artist Award za nejlepší výkon celovečerním filmu a smlouva s Disney po tady tom teda byla prodloužená na 3 roky. V roce 2000 se potom objevila ve filmu Life Size, kde teda s ní hrála i Tyra Banks. She gave you to me for my birthday. That's one gift I should have never opened. A o 2 roky později ve filmu Get the Clue. He's tall, mysterious, just your type. That's not possible, Jen. I don't have a type. Oba to byly filmy z produkce Disney, oba měly premiéru na Disney Channelu, čímž teda ty diváky měly víceméně zajištěný. V roce 2003 si potom zahrála v dalším Disney filmu, ten se jmenoval Freaky Friday a tam teda hrála s Jamie Lee Curtis. Hráli matku s dcerou, který se teda vyměnějí těla a tak se musí zhostit právě role tý druhý. Why am I in Anna's room? This isn't mine? Those aren't mine.
That's definitely not mine. Je to taky remake nějakého staršího filmu a Lindsay opět zaválila a její postava dostala velmi dobrý hodnocení. Získala za něj dokonce i MTV Video Music Award a Freaky Friday se stal jejím komerčně nejúspěšnějším filmem ever. Právě vydělal nějakých 160 milionů dolarů a na Rotten Tomatoes získal 87%. Kvůli roli se Lindsay musela i naučit hrát na kytaru a zpívat a nahrála do soundtracku píseň Ultimate, která teda potom vyšla i pro Disney Radio. V roce 2004 jí čekaly dvě hlavní role. První byla ve filmu Confessions of a Teenage Drama, který teda vydělal nějakých necelých 30 milionů dolarů. Bylo to vlastně lepší, než se očekávalo, protože ten film má dost specifickou diváckou skupinu. Ale teda asi částečně kvůli tomu nezískal moc dobrý kritiky. Ale pak přišel její druhý film toho roku a to bylo Mean Girls, což byl teda její první film mimo Disney a ten byl naprostá bomba. Já si myslím, že i pokud jste tady ten film neviděli, tak některé ty hlášky jste dost možná zaznamenali. On Wednesdays we were pink. One time she punched me in the face. It was awesome. I can't go out. I'm sick. Vydělal 129 milionů dolarů a Lindsay ten rok dostala i 4 Teen Choice Awards, včetně právě i tý za film Mean Girls. Dokonce v roce 2021 The New Yorker udělal seznam dosud nejlepších hereckých výkonů století a Lindsay na role v Mean Girls se dostala na 11. místo, což si myslím, že je sakra dobrý, na to, že to je prostě takový jako teenage film. Právě tenhle film ji v celém takovém tom celebrity žebříčku zase posunul o stupeň výš. Jenže s tím, jak byla extrémně slavná a mladá, tak se začala zajímat o nějaký jako milostný vztahy, večírky a tím k sobě přitahovala víc a víc paparazzi a její život brzo začal plnit bulvární plátky a vlastně čím víc večírkovala, tím víc paparazzi přitahovala a čím víc se přitahovala, tím víc večírkovala a ten hon na ní byl jako opravdu šílený. Mezi srpnem 2004 a listopadem 2006 měla hnedka 3 menší auto nehody právě z toho důvodu, že do jejího auta narazilo auto paparazzi, který pronásledovali, aby ji mohli vyfotit. Cruel. Shit. Cruel. Když bylo Lindsay 15, tak se přestěhovala sama do LA, protože tam prostě je centrum filmu a později řekla, že v tu dobu začaly její problémy. Protože prostě byla dospívající holka se spoustou peněz a spoustou kontaktů bez dohledu rodičů. Řekla taky, že jí hodně dlouho trvalo, než si přiznala, že skutečně má nějaký problémy. Taky když dotočila Mean Girls, tak byla nějakou dobu po hotelech, ale na konci roku si potom našla něco trvalejšího. Mimochodem v roce 2009 její dům vykradla skupina teenagerů, která je známá jako Bling Ring. Já už jsem o nich video točila. Ve zkratce byl to takovej gang mladých lidí, kteří vykrádali domy celebrit, ale v tu dobu Lindsay rozhodně řešila mnohem závažnější problémy ve svém životě, jako bylo zneužívání látek a taky problémy se zákonem. Totiž už od roku 2005 to s ní šlo tak jako z kopce a ani v tom profesním světě nebo profesním životě se jí moc nedařilo. V květnu 2006 vyšel film Just My Luck. So does that mean that he took my luck from me? Který teda Lindsay vynesl její první nominaci na Zlatou malinu, což jsou takový herecký anticeny, který se udělujou za nejhorší výkony, nejhorší filmy a tak dál. Lindsay pořád točila, ale pokud teda netrávila ten svůj čas na place, tak dost možná byla v nějakém baru a pila a brala, co se dalo. Když natáčela film Georgia Rule, tak teda musela být během natáčení hospitalizovaná a její zástupce řekl, že byla prostě přehřátá a dehydrovaná, ale pak právě výkony ředil studium, který tady ten film natáčelo, zveřejnil dopis, ve kterém Lindsay nazval nezodpovědnou a neprofesionální a psal tam i o různých pozdních příchodech a absencích na place a řekl, že si jsou teda dost dobře vědomí toho, že skutečným důvodem její hospitalizace a takzvaného vyčerpání jsou intenzivní celovečerní večírky a celá ta její životospráva a že to jako nebyl nějaký náhodný incident, který se na tom place stal. Když jí bylo 21, tak to jsme teďka v roce 2007, tak začal navštěvovat setkání anonymních alkoholiků. Přihlásila se tam na takový 30-denní pobyt, ale už v tu dobu prostě byla takovou jako prominentní tváří Los Angeleského nočního života. A její bouřlivý soukromý život vlastně lidi zajímal víc,
než její profesní. A co se toho profesního života týká, tak vlastně tu dobu ani úplně nebylo moc o co stát, protože teda začátkem toho roku vyšel její další film I Know Who Killed Me, takovej jako psychologický hororový thriller, za který ale dostala dvojitou zlatou malinu pro nejhorší herečku. Získala první i druhý místo a osobnosti v Hollywoodu se shodovaly na tom, že teda pokud Lindsay neprokáže, že je za prvý střízlivá a z druhý spolehlivá, tak pro ní bude dost těžký si najít nějakou novou práci. Zdálo se prostě, že ten její bouřlivý život ji dohnal. Pokud jste si mysleli, že k anonymním alkoholikům šla dobrovolně, tak rozhodně ne. Byl to jenom první z celkem 6 soudem nařízených rehabilitačních pobytů a do roku 2014 strávila v rehabilitaci přes 250 dní. V rozhovoru s Oprah Winfrey v roce 2014 se popsala jako závislá. What is your drug of choice or drugs of choice? Alcohol. That in the past was a gateway to other things for me. A přiznala teda, že alkohol je pro ní jenom taková jako vstupní droga k dalším věcem. And then I read that you said that you really hadn't done cocaine but 3 or 4 times. I really haven't done it more than 10 to 15 times. Of course I said 3 or 4. I was terrified of being judged. Mm-hmm. Do you enjoy doing it? No, I never felt good the next day. Because it allowed me to drink more. I think that's why I did it, when I did it. And it was like a party thing, like people would have it and I would do it. Gruel. Shit. Gruel. Lindsay má dlouhou historii potyček se zákonem a jednu dobu bývala u soudu fakt často a velká část jejich soudních pří má jistou souvislost s alkoholem a návykovýma látkama. Poprvé byla zatčená 26. května 2007 za řízení v opilosti. Ona totiž ztratila kontrolu nad svým autem a narazila do obrubníku. Po soudu putovala na svoji už druhou rehabilitaci a když ji dokončila, tak si teda dobrovolně nechala dát takový ten náramek, který monitoruje alkohol, jenže teda jenom 2 týdny po skončení rehabilitace ji zatkli znova. Žena v Santa Monice zavolala policii a řekla, že se jí Lindsay snaží srazit autem. Lindsay potom byla obviněná z řízení v opilosti, držení kokainu a řízení s pozastaveným řidičákem a po třetí putovala do léčebny. 23. srpna potom měla soud právě kvůli tomu kokainu. Přiznala se k jeho užívání a řízení pod vlivem a putovala do vězení, zatím teda jenom na jeden den, plus k tomu dostala i 10 dní veřejně prospěšných prací, taky měla zaplatit pokutu a nastoupit do vzdělávacího programu o alkoholu. Ve finále byla ve vězení jenom 84 minut, což mě přijde fakt jako směšný. Šerif to vysvětloval tím, že věznice jsou prostě přeplněný a tak chtěli jako uvolnit některý lidi. Lindsay pak ale na ty alkosezení moc nechodila a byla teda i upozorněna na to, že pokud se toho prostě nebude účastnit, tak to bude mít následky. Jí to ale moc nepřesvědčilo a tak skutečně v červenci 2010 dostala 90 dní ve vězení a 90 dní v rehabilitačním centru. Lindsay u soudu brečela a dušovala se, že jako udělala to nejlepší, co mohla, ale pak právě jako fotky z té soudní síně odhalily, že na nechtech měla nalakovaný takovej, řekněme, nemocenský vzkaz, což jejímu pláči prostě moc nepřidalo. Ale prostě je to Lindsay, takže stejně nakonec byla po necelých 2 týdnech z vězení propuštěna a podobně to probíhalo i na tom rehabu, kde teda byla celých 23 dní. Jakože wow. Tady ty drogy se s Lindsay táhly dost dlouho a dost intenzivně. K soudu chodila asi stejně často jako do kavárny, takže bych to tady trošičku jako přeskočila, popojela a přesunula bych se do 22. ledna 2011, kdy nakupovala v Benátkách. Akorát si asi nechtělo platit a ukradla náhrdelník za $2,500. Prodavač si toho všiml, zavolal policii a spustilo se vyšetřování. 1. února policie v LA získala povolení k domovní prohlídce právě u Lindsay doma, ale náhrdelník jim teda dal někdo z jeho okolí, ještě než stihli ten dům prohledat. Okresní prokurátor ji potom obvinil z těžké krádeže a bylo naplánované slyšení. Lindsay nejdřív odmítla dohodu o vině a trestu, což jakoby nechápu proč, protože slyšení potom bylo stanovený na 22. dubna a Lindsay se tam přiznala a byla odsouzená na 120 dní ve vězení za porušení podmínky a musela teda ještě vykonat 480 hodin veřejně prospěšných
neúspěšných prací. 26. května se přihlásila do vězení v LA, kde se teda začala odpykávat trest, ale bylo jí umožněný dostat náramek na kotník, ale ten trest si odpykat v domácím vězení. Po 35 dnech jí potom bylo zrušený i to domácí vězení, ale veřejně prospěšný práce se teda musela dodělat do konce. Ona je teda stejně nakonec nevykonala a musela k soudu. Odešla odtamtud v poutech, ale po 2 hodinách byla propuštěna, protože zaplatila kauci $100,000. Cruel. Shit. Cruel. Od začátku roku 2012 se to s Lindsay začalo zlepšovat, i když jako dost pomalu. 29. března dokončila svoji podmínku a všechno šlo dobře až do června toho roku, kdy měla autonehodu. Utrpěla lehký zranění, který způsobilo zpoždění jejího nového filmu. Ten se jmenoval Liz and Dick a v březnu 2013 jí čekal kvůli nehodě i soud, kde se teda nebránila obvinění z té bezohledné jízdy a dostala veřejně prospěšný práce, psychoterapii a rehabilitaci, ale už to byl jen takový asi jako poslední záchvěv jejich problémů, alespoň těch se zákonem. Její zkušební doba skončila v květnu 2015, kdy dokončila svoje veřejně prospěšné práce a od té doby už to šlo tak jako dobře. Do televize a k filmům se začala vracet v roce 2012 a v březnu pak moderovala i Saturday Night Live. I když teda její vzhled získal takový smíšený až trošku negativní recenze, ale kritici dost oceňovali ty sebeironické odkazy na její, řekněme, životní situaci. You know, this studio feels like a home to me. Wait, so the alarm goes off if I leave the stage? I thought it was only if I left the studio. A epizoda taky měla druhou nejvyšší sledovanost toho roku. Koukalo na ní 7,4 milionu lidí. Liz and Dick, životopisný film o Elizabeth Taylor, nedostal moc dobrý recenze a natáčení museli přivolat třeba i záchranáře, protože byla opět vyčerpaná a dehydratovaná. Trošku jakoby deja vu, ne že ne. V dubnu 2013 vyšlo Scary Movie 5, kde měli na začátku scénu s Sheenem. Sorry, it's my sobriety monitor. Jakože pardon, já vím, že tady ty filmy jsou brak, ale já jako osobně je fakt miluju. Je to prostě něco, co si v 9 večer pustíte k žehlení. V březnu 2014 měl premiéru její 8-dílný dokumentární seriál, ten se jmenuje Lindsay a sleduje její život právě od té doby, co byla po její 6. rehabilitaci propuštěna. V posledním dílu potom Lindsay odhalí, že teda potratila a právě kvůli tomu bylo nahrávání přerušený. Premiéru sledovalo necelých 700 tisíc diváků, jenže teda potom postupně ta sledovanost klesala a na finále koukalo už asi jenom 406 tisíc diváků. Lindsay na nějakou dobu zmizela z Hollywoodu, chvíli byla v Řecku, kde měla takový jako plážový klub. O tom vznikla i reality show Lindsay Lohan's Beach Club. Vysílala se jednu sezónu na MTV a covid potom strávila v Dubaji. Řekla, že Blízký východ je úplně jiný svět a ona se teda užívá to, že prostě může jít ven a nepronásledují paparazzi a po covidu se tam rozhodla i zůstat. 10. listopadu vyšel její první film ve velké produkci po víc než 10 letech a byl to teda Falling for Christmas od Netflix. Tam hraje takovou dědičku hotelu, která má amnézii, přijde o paměť a ztratí se v horách. First we need to figure out who you are. What do you mean who I am? My name is So what are we supposed to do with her? I have a place. Does it have room service? Jako takhle, je to úplně klasická vánoční romantická komedie, takže prostě nečekejte nic světoborného, ale je to milý a vlastně v takovém tom předvánočním období to není vůbec špatný. V březnu minulého roku taky bylo potvrzený, že si Lindsay zahraje v dalších 2 jejich filmech. První by tam měla být romantická fantasy komedie s názvem Irish Wish, která by měla vyjít v příštím roce a ten druhý film zatím úplně nebyl jako zveřejněný, zatím nemá žádný jméno, alespoň veřejně se neví a jediný, co teda víme, je, že by se taky mělo jednat o romantickou komedii. Cruel. Shit. Cruel. Jejím současným partnerem a manželem je finančník Badr Shamez. Potkali se právě v Dubaji a měli by spolu chodit od února roku 2020
Ani jeden z nich není moc jako veřejně otevřený o jejich vztahu, ale v červnu loňského roku Lindsay na Instagram oznámila, že se vzali, a letos v březnu taky zjistila, že čeká jejich první společné dítě. Takže to vypadá, že Lindsay se konečně začíná dařit, že konečně zase se jako dostala zpátky na koně a vypadá celkem spokojeně. Myslím si, že jí i dost prospěl takový ten jako odstup od toho Hollywoodu a moc bych jí prostě přála, aby byla šťastná, spokojená, aby se jí dařilo držet ten její životní styl na úzdě, aby prostě do toho zase nespadla, ale aspoň na mě teďka působí tak, že je celkem v pohodě. Tohle to už bude dneska ode mě všechno, doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak budu moc ráda za like a odběr a uvidíme se zase příště. Ahoj.